Takže čau, já vás zdravím do dalšího videa. Dneska jsem se rozhodl, že konečně zase něco natočím. Budou to... Tady dosejkám poslední kousek. Poslední... Tady došel do fukat plat. Poslední takový kousičky. Tady jak je hnojiště vidět, zarostlý. Tak, tady je to třeba posekat. Tady je takovej... Jakoby... No, ono to nešlo loni na podzim zorát, protože bylo sucho. Tak se to muselo nechat. Teď to poseču na usušení, je to takovej prostě... Taková směska, jako kdyby, no. A pak tady je jedna louka. Ta má jestli půl hektaru, tak je to, no... Asi, nejme tomu půl hektaru to má. A potom... A potom ještě poseču jetel, protože letos je nějak, jak je mokro, tak je hodně krmení a nemáme co s tím udělat, tak to posečem a pokusíme se to usušit. Jednak jak už taky končím, tak mám v traktoru pěkný bordel, ale to zase vysmenčím. Já si zapnu zadní sekačku. Tak. Tady z kraje v pšenici celkem bordel, ale jinak je celkem pěkná. Ječmen to stejný, tam je prostě ten planej oves. S tím se nic neudělá. Tritikále lehlo, protože včera pršelo poměrně dost. A tady vysvětšu ještě dozadu. Jezdím normálně na trojku, ale první kolečko si dám dvojku. Ono je to lepší. První kolečko prostě vždycky na tu dvojku, no, udělám. Dostaneme to do otáček a bude to v pohodě. Tady jsou nějaký vynechávky. Tady koukám, to taky začíná lehat trochu, ale to by snad mohlo být v pohodě. Tady vynechá i dost velký kus. Stává se, no. Tady tyhle ty dodělávky moc nemám rád. Je to takový pořád někde jet, rozkládat, chvilku sekat, skládat, to není nic pro mě. Jsem katánhle. Mladý už by být neměli, protože jak můžete vidět, ta tráva už je dost přestárlá taky. Prostě nebylo počasí dlouho na sekání. Potom se, když se začalo sekat, tak nám opravovali cestu na jednu louku, takže jsme tam nemohli se jak dostat. Doteď to ještě nemají hotový. Pořádně, jako už jste najezdit, ale je tam problém, že tam mají kvůli ještě zapíchají nějaký kovový. Nejdou vytáhnout ručně a jak nejdu vytáhnout ručně, no tak se musí čekat, než ani to vytáhnu nějakým jiným strojem. Takže tady se to sekalo nakonec a tady ty dodělávky to taky nakonec, no, protože prostě tyhle ty malinký louky to by nejradši zaoral a byl by klid. Jinak chystá se pro vás video,
ze sem celkově. Mám tam teď docela dost záběrů. A tady zkusím ještě vysít dál, aby jsme se zbavili těch kopřiv. A on je tady svah na to. Ale senka další. Tady jich je dost, protože můžete vidět nějaký rákosí. To ani nevím, či je. Tady vezmu ty kopřivy zadní sekačkou. Ale jak já to tady... No právě pro tohle ty luky nemám rád. Podá se tady jenom točíme a práce se neudělá žádná. Nebudu, ne tam potok a tam se úplně nechce, no teďko ještě jak je mokro, tak bych sem potom nemusel vyjet. A... pak ty kraje ty vemu s boční sekačkou ještě pořádně. Takže když se ty kopřivy neposečou, oni se budou rozrůstat pořád dál a dál. A... to taky není dobře. Vepředu je 185, vzadu 165. Tady co si tak pamatuju, z loňské je to dost křivý. Jo, no, jsem to říkal. Je to pamatoval dobře, teda no. Až budu sekat ale ten druhý kus a ještě si na dvojku obseču tyhle ty kraje. Ono se to stejně asi sbírat nebude z těch krajů, protože to takový jako svák blbej, ale no, ale to vyšlo. Tady hlavně jezeďáci tady mají hlínu, oni prostě nikdy to pole nedohrají úplně ke konci.
a pak to, se dostane, se tady udělá tohle, no, takovýhle prostě herbo. A je v tom plevel a on by se roztahal do celého pole, tak je lepší to posekat, aby se neměl v louce tohle to potom. Tu trojku. Ještě zkusím říct nějak kopřivama tou boční sekačkou, která teda tam hodím dvojec. No jako stejně se tady jako sbírat nebude, jo, ale to aspoň nějakou štábní kulturu. Nemusí tady být všude kopřivy. Tady se koukám i nechalo s postříkováčem od kraje, no tak to je asi už jedno. Když tam mám víc místa, na to se když tak něčemu vyhnout nebo tak, než tam na 3 metrech se tam nějak točit, to je jaký blbý. Krát je, nemusím na tu dvojku to dělat, ale tak. Tohle
tohle to seno z těch krajů, to je prostě nepoužitelný, to se tady nechá jenom zaležet, ale je třeba prostě posekat to, aby se právě ty kopřivy a tak, aby se to nenatahalo prostě dál do té louky. To se tady jednomu stalo, který prostě tady kraje nesekal a za pár let měl prostě ty kopřivy mu porostly o několik metrů dopředu, jo, a to je ten bordel prostě. Tady je ta díra, tam jezdit úplně nechci. Jako malej, tak tady to rákosí prostě ani nebylo, ale nějak se tady roztahalo nakonec a je třeba to prostě vysekat občas. Je to asi dost tupý nože, ale jestli se jim nenadělá, no je to prostě dát pryč třeba. Tady kolem té pšenice a bude to kompletní. Takže já se s vámi loučím a u dalšího videa zatím čus.